Ahoj, zajímá vás, jak vypadá práce v poslanecké sněmovně a čemu se věnují piráti? Podívejte se na seriál, který vysvětlí, jak vznikají zákony. Jak funguje poslanecká sněmovna? Jakým procesem musí projít návrhy, aby vešly v platnost? Piráti slíbili, že otevřou sněmovnu lidem. Tento seriál vám ukáže, jak sněmovna a její instituce fungují. Poslaneckou sněmovnu volí v přímých volbách občané. Jejím hlavním úkolem je tvorba a přijímání zákonů. Celý tento marast však není příliš přehledný, proto se jej pokusíme vysvětlit. Zákony může navrhovat vláda, poslanec, skupina poslanců, senát a krajská zastupitelstva. Sněmovní legislativní proces má tři části, takzvaná čtení. V prvním čtení se hlasuje o přijetí zákona. Často návrh projde, i když k němu existují výhrady. Zákon se totiž dá upravit takzvanými pozměňovacími návrhy. V případě zamítnutí se sněmovna návrhem dál nezabývá. V prvním čtení poslanci debatují v obecné rozpravě, pak hlasují. V případě schválení přiřadí návrh jednomu nebo více sněmovním výborům. Jeden z nich se označuje jako garanční, za návrh tedy zodpovídá. Ve druhém čtení se láme chleba. Probíhá obecná i podrobná rozprava a každý poslanec může předložit pozměňovací návrh. Určený garanční výbor pak projedná pozměňovací návrhy a navrhne postup pro hlasování ve třetím čtení. Třetí čtení je poslední fází přijímání zákona ve sněmovně. Hlasuje se v něm o pozměňovacích a jiných návrzích. Na závěr se hlasuje o návrhu jako celku. Pokud návrh takto projde sněmovnou, pokračuje do Senátu. Ten v případě pochybností může zákon vrátit do sněmovny. Ta má ale poslední slovo. Senát může přehlasovat nadpoloviční většinou všech poslanců, tedy 101 hlasy. Nakonec čeká zákon na podpis prezidenta, tedy pokud jej do 15 dnů nevetuje. V případě, že se tak stane, může veto opět 101 hlasy sněmovna přehlasovat. Když se vše podaří, zákon vejde v platnost a objeví se ve sbírce zákonů. V posledním volebním období přijala sněmovna zhruba 350 legislativních úprav. To představuje necelou stovku návrhů ročně. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz!